Jak kaně ve spadá na dno spirály. Tak pojďme se podívat o, na video o tomto krásném černém muži. Mě velmi zajímá, jak to segment zpracoval, protože je tam dá rozhodně o čem mluvit. Let's go. Rapper a módní návrhář Káně Vest měl všechno. Bohatství, Káň moc, Vest. postavení se kulturní ikonou, ale nakonec mu ani tohle nestačilo a ukázalo se, že jediný, kdo může Káňeho úspěch zastavit, je sám Káňe. Co se z něj za poslední rok stalo a proč je jeho chování tak extrémně nevyspytatelné? A jak by jeho Ach, bývalí a stávající fanoušci měli naložit si jeho tvorbou? Zapomenout na něj a vymazat z playlistů nebo se tvářit, že se nic neděje? Já jsem Tony, tohle je segment a tenhle je o příběhu pádu Káňeho Vesta. Já teda budu velmi nepřímný, ale řeknu jednu věc, jo. Lidi, co poslouchají hudbu, tak je vůbec nezajímá. Ten background za tou hudbou. I protože kdyby to tak bylo, tak prakticky žádný rapper nemá absolutně fucking šanci. Prostě je uh, jakoby zajímavý vidět to, jak třeba zrovna u filmů, tak to lidi jsou jakoby schopní hrozně hrotit, ale třeba jakmile se jedná o hudbu, tak je to kámo všem úplně jedno prostě. Tam má nějaký týpek někoho zabil, Ježíš, kámo, ale tak jako zpívá dobře? Jako za mě, za mě dobrý, prostě jako chápeš, prostě tak, Ježíš, kámo, každý někoho zabil, rozumíš, prostě to je by zase tak zvláštní, jo. No a tam je ten typek znásilnil pět holek. Ježiš, kámo, tak je to zpěvák. Ty to dělají pořád, tohle to, že jo. A teď si jakoby říkáš, by ty vole prostě, jo, že i, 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 i řeknu, i, i řeknu, nějaký podobný případ a pamatujete si ten lík okolo Mika Jaggera, že byl to Mick Jagger z Rolling Stones, myslím. Dejte mi chvilku přemýšlet. Myslím, že to byl on, <coughs> že on měl nějakou můzu, když začínal jakoby zpívat a byla to nějaká třináctiletá holka, která s tím jezdila asi dva roky na turné, jo? A pak už najednou byla jakoby moc stará, tak se s ním jako, tak se s ním jako, jako, jako rozloučila, jo? Takže ono, ono když to takhle nějak vezmeš, tak zpěváci jsou prostě skupina pedofilů, násilníků, ty vole, a obecně jakoby pitomců, ale zpívají, ale lidi mají rádi zpěváky a hudebníky celkově prostě. Takováhle je prostě jako bezkupná realita. Jo, takže <kly> ono nějakým způsobem okolo tohohle toho je dost zvláštní to vidět, ale prostě lidi jako nechtějí uh, brát stejně hudebníky jako normální lidi. Kdybychom se brali prostě o tom na tom. Tak, let's go. A na dno spirály. Káňho tvorbu mám extrémně rád a některé alba už beru jako totální klasiku. Tenhle týpek díky své teatrálnosti a autenticitě pomohl předefinovat moderní pojetí celebrit a rozbít do té doby běžnou estetiku amerických raperů. Než Káň vydal svou první desku, prosadil se jako producent a poměrně rychle se dostal k největším raperům, jako je Jay-Z nebo Ludek. <těk> Jeho rap ale nikdo nechtěl vydávat. Káň nevypadal yeah. jako klasický repový gangster ani za sebou neměl minulost drogového dílera jako ostatní. Sám věděl, že do tohoto světa nikdy nezapadne. Chtěl si ho ale přetvořit podle svého. V říjnu 2002 si při autonehodě na třikrát zlomil čelist. Ačkoliv by se zdálo, že tady tohle bude definitivní konec jeho repové kariéry, stále. Se... Pokud vás toto téma fakt zajímá, brutálně doporučuji ten čtyřdílný uh, dokument na Netflixu, který se tím, a tím zabývá. Jo? To je prostě East Coast, West Coast taková ta úplně early rapová scéna okolo doktora Dreho a podobně. A je to úplně brutálně zajímavé. Je to brutálně zajímavé, že <coughs> nějakým způsobem toto je třeba zrovna člověk, který, jak se jmenuje, já jsem to kámo zapomněl, no, prostě ty vole. Uh, Pamatuje zná to tady někdo v chatu? Určitě to třeba půlka z vás věděla. Já jsem prostě takrát zapomněl to jméno, ty vole. Kurně drát, tě. Mám to vážně hledat, tě, jo. Evolution of hip hop. Já uh, jo, to by člověče mohlo být ono. To by mohla být ano. Jo, hip hop evolution. Hip hop evolution. Jo, jo, jo. Jo, jo, přesně to je ano. To je ono se pravý opak. Po jeho propuštění z nemocnice nahrál píseň Through the Wire, tedy spoza drátů, který odkazuje právě na jeho zdrátovaný obličej. Teprve tímhle trackem nahrávací společnost přesvědčil. O rok později se tady tenhle track stal hitem a na svém debitovém albu The College Dropout představil svěží zvuk pokrývající témata, kterým se rapeři obvykle bránili od konzumu po křesťanství. Jeho vkus pro high fashion a streetwear postupně vedl k velké spolupráci s Adidas, Nike, Louis Vuitton nebo. Doplním, že ono je, ono je, to ještě zajímavý v tom. Že Kanye byl takový jiný rapper kvůli tomu, že v té době, když on začínal repovat, tak všichni ostatní se snažili chytit vlnu takového klasického Gingsta repu. Jo, asi budete znát NWA, Fuck the Police, uh, Tupac a tak dále. A ono je prostě zajímavé vidět to, jak to je úplně jako by jiná hudba, jo. Já zrovna nejsem člověk, který by dneska poslouchal hip-hop hip celkově, ale prostě je to primárně kvůli tomu, že. Tohle je prostě podle mě doba, kdy ještě jakoby by byl zajímavý a byl zajímavý v tom, že se vyvíjel. Je prostě každý se snažil být nějak jiný, ale zároveň, když byste přišel někdo, kdo byl unikátní, tak byl strašně vidět. Je to, že Kanye v historii stvořil Alba a songy, které jsou absolutní masterpiece a prostě mu je bylo a stal se z něho nazi egomaniak. No právě no. Přesně tak no. Gap, což z něj udělalo miliardáře. Káňeho vliv na módní průmysl a mladé lidi je zřejmý od chvíle, kdy přiměl, aby nosili tady ty příšerné party brýle nebo uprosili rodiček k nákupu jízíček. Káně na sebe uměl poutat pozornost a byl rád kontroverzní. Nekonvenčnost a genialita vždycky pramenila ze snahy jít proti proudu, ale taky inspirovat ostatní bez ohledu na rasu, pohlaví nebo politické pozadí. Přičemž na úzdě ho vždycky držela jeho matka Donda. Když v roce 2007 zemřela při plastické operaci, Káním Káněm se navždy něco změnilo. Jeho touha po pozornosti se brzy na to změnila v nezastavitelnou posedlost. Best se tady tímhle neřízeným stylem života mění v monstru. V roce 2009 rapper narušil děkovnou řeč Taylor Swift na udílení hudebních cen. Už když dorazil yeah. na červený <coughs> koberec, v ruce dřímal v Hennessy. No a pak se to stalo. Když si Taylor přebírala svou cenu, na pódium se přiřítil opilý Káně a vzal jí z ruky mikrofon. To Taylor really happy for you. I'm let you finish. But Beyonce had one of the best videos of all time. No, a skandal yeah, yeah. byl na světě. Incident spustil mm. obrovskou vlnu reakcí na Twitteru. Tehdy... To je takový, takový teda drobnej, um, drobnej můj vlastní take. Uh, Taylor Swift je úplná kráva a nezaslouží se ten úspěch, který má. Nicméně, toto teda bylo jakoby fakt nefér. Jo, I, jakože kdybychom teď to vzali, tak to jako bylo, bylo to jako by fakt nefér prostě. Jo? když už se jako by předávají ceny, tak to máš nechat předat a pak si o tom třeba pobavit, jo. <hým> Tak. celkem mladé sociální síti a odsoudili je jak tehdejší americký prezident Barack Obama, ale taky samotný Donald Trump, který vyzval k bojkotu Káněho Vesta a zhodnotil jeho výpad jako odporný. Tady tenhle příběh ale Káněho nepoložil. Naopak předznamenal jeho proměnu v popkulturního padoucha, který si dělá, co chce, protože může a nebere za to žádnou zodpovědnost. Výpadu přibývá, ale Vest totálně nezvládá žádnou porci kritiky, z čehož si nakonec dělá srandu i seriál South Park v jednom z svých dílů, ve kterém West nechápe jednoduchý vtip, který koluje mezi lidma a zlobí se kvůli tomu, že přeci on je Voice of Generation, tedy <coughs> hlas generace. Kauzička s Taylor <coughs> Swift tak konec <coughs> okay, nezabránila ani tomu, aby se Káně a Donald Trump dali dohromady. Jako je ta pravda, že když už i Trump odsoudí tvojí demenci, tak už by jakoby je na čase s tím něco dělat, jo, ideálně. <coughs> a, a, ale jako chápu, chápu, že ne, prostě každý takhle to vnímá, no. Veřejně hmm. ho podporoval, protože má prý schopnost dělat nemožné, ale zároveň tím vyvolal otázky, jestli je jeho podpora skutečně politická, kulturní, nebo je to jen další marketingový tah. Další velmi kontroverzní výrok padl, když v roce... Ne, je to, je to zase zpátky k tomu, co jsem říkal. Lidi prostě mají rádi hudebníky. Je, že prostě, lidi se prostě rádi spojují s hudebníky. Je jakoby děsivý, jak strašně veliký tlak na naši společnost mají lidi, který vlastně umějí akorát zpívat, a já se tady znovu zase přisadím, jo. Je to prostě stejně jako za Landa, Čáková, Daniel Hůlka. Všichni tři by řekl, že dělají fakt kvalitní hudbu. Daniel Landa je to ta nevím, mezi námi by fakt prvá dobrý hudebník prostě. Ale všichni tři tak jsou prostě totálně mentálně na všechno ostatní. Je, je to děsivý. A nikdo to takové neřeší. Nikdo tady prostě nechce je ty vole vyhlásit za to, že nevidí tohle, tohle, tohle prostě. Protože jen to lidi rádi odpustí. A tady je to prostě úplně to samé. <kým> Lidé mají rádi věc na popularitu. No jasně, to souhlasím. A, a de facto to, to tohle je takový takovýto téma, nebo spíš ten uh, případ toho, že to lidi vůbec jako nechtějí řešit. No. Jako jak to, jak to dá, aby bylo úplně upřímné, jo? Taky si jako by nějak nevybavuju, že bych přestal poslouchat nějakou hudbu kvůli tomu, že byl někdo kontroverzní. co se jako chápem, jo? Že třeba můžeme se bavit o tom, že určitě dokážu najít jako youtubery, Uh, u kterých jsem se na těm jako zamyslel, a nebo třeba, když byl, když byl, uh, jak se do jmenoval hlavní herec v House of Cards, teď mi vypadlo jméno, chat, uh, přemýšlím, jo, Kevin Spacey, tak když Kevina Spacey ho uznali vinným, tak jsem taky měl veliký problém dokoukávat House of Cards prostě, <kly> ale samozřejmě, že prostě ty vole, všechno má svoje, uh, svoje, a zase nechceš jakoby si vždycky vztahovat všechno k sobě. Protože ano, overall, kdybychom byli úplně upřímní, kdybychom chtěli řešit úplně všechno v konzovním světě, tak by se s kámo nemohl koupit iPhone, protože ho pravděpodobně montují děti. Jo, nebo prostě nemohl by se s kámo koupit ty vole nic v takovéhle situaci. Takže to prostě nejde řešit. Bohužel. 2018 řekl, že pro afroameričany bylo otroctví volbou, protože podle něj trvalo příliš dlouho na to, aby to bylo jinak. Tam někteří lidi začali káněho bojkotovat, ale ani to... Já myslím, že to je vtip tohle. Já jsem, já jsem si fakt že to je vtip. <kým> On to fakt řekl. Ty vole, to je idiot. Příliš dlouho na to, aby to bylo jinak. Tam někteří lidi začali Káňeho bojkotovat, ale ani tomu nebránilo vydělávat další a další peníze. Hodně bláznivé byly jeho útoky na začátku tohoto roku na komika Pita Davidsna, který po vestově rozvodu žil s Káňeho bývalou manželkou Kim Kardashian. Nabývali dost děsivých podob, když ve videoklipu k treku Easy vyobrazuje, jak pohřbívá zaživa právě Davids. Kremi kvůli tomu zrušili jeho plánované vystoupení během dubnového ceremoniálu s odkazem na jeho chování. Kit Kady, jeho dlouhou. Letý přítel a spolupracovník letos taky přerušil styky s Vestem, když řekl, že bude zázrak, jestli se s ním vůbec někdy znovu s přáteli. jako mašina na peníze byla ale nezastavitelná. I díky své věrné, loajální fanbase a schopnosti prodávat desky, oblečení a lístky na koncerty. Ale minulý hmm. měsíc se to všechno zvrhlo. Na začátku října Káně uspořádal neplánovanou módní přednášku. Jako hlavně, hlavně prostě <coughs> klasické situace je taková, že on to je člověk, který je totálně za vodou a prostě pořád dělá takovýhle sračky. Jo? Doslova, kdyby, ty vole, kdyby je dokonce života nehnul prstem, tak by pravděpodobně stejně si pořád lidi kupovali jeho hadry. <coughs> jako tak, jak to chápu správně, tak on největší příjmy tak měl od Adidasu, ne? Celkově, že jo, z těch jeho bot a tak dál. Takže ono nějakým způsobem tohle je úplně jako absurdní. <coughs> Hlídku na Pařížském týdnu módy, aby představil svou nejnovější módní kolekci pod svou značkou Easy, dříve známou jako Easy. Je, začal svou prezentaci nesourodým projevem, ve kterém si stěžoval na své kritiky. Pozornost ale zbudilo to, co měl na sobě. Mikinu s nápisem White Lives Matter, čili na bílých životech záleží. Antidefamation League, organizace fungující v Americe od roku 1913 a bojující proti extremismu, označuje toto heslo jako nenávistný projev, který záměrně jako manipulaci používají v Americe alt-right skupiny, včetně těch napojených na kuklu yep. To ale nebylo všechno, jeho řádění dál pokračovalo. Rapera Ono by, to nebylo, ono by to nebylo špatný heslo, protože on má pravdu, ale problém je v tom, že tohleto heslo je prostě používaný extremistickýma skupinama. Ne v tom, že bílí životy uh, jsou důležitý, ale oni říkají, že bílí životy jsou důležitější než ty ostatní. A to je ten největší problém. Prostě zase se jedná o nějakou rasovou segregaci a celkově prostě klasickou ksenofobii a rasismus. No. Je to celá zajímavé, že zrovna u Karla Gota nikdo za celý léta po revoluce neřešil, že se rád užíval grupáč nebo bola s komoušema. A možná je to právě tím, co říkáš, těžko říct. No, asi ano. Jak, jako chápeš, to prostě, <coughs> tam prostě jako opět není asi uh, prostě, po, potřeba co k tomu říct. Lidi, lidi, mají jako rádi špínu, ale prostě pořád jako je berou jako modly. No. A zrovna to je pravda, že zrovna třeba pa, pan Karel Got, budíš mu země lehká, je docela nedotknutelný, nedotknutelný v tomhle. No. Tidy ho naškl z toho, že je ovládan židy. V dalších tweetech napadal židovskou komunitu a obhajoval se tím, že nemůže být antisemita, protože je přece černo. Dodal, že jim židi pohrdají a snaží... Jediný židi, jediný židi, co něco ovládají, jsou u mě v chatu. Můj čet chat je plný židů, který prostě budou pořád vysvětlovat Petře, já nemám 4 eura, jak nemůžu dát follow? Nemůžu dát ani follow, nemám čas, slež peníze, slash cokoliv, jo. Prostě to je, jediná skupina, která je schopná se na tom dohodnout prostě, jo, Ale <hým> rozhodně ten antisemismus, který je tam jako je pořád pro moje, tak je úplná sračka. Snaží se porazit každého, kdo je proti jejich agendě. Kvůli těmto výrokům s ním nakonec ukončili obchodní vztahy jak Balenciaga a Gap, ale taky Adidas a další značky. Když nakonec zmizeli téměř všichni jeho biznisoví partneři, Káň odebral Forbes také ze seznamu miliardářů. Částka něho fanoušků ho za i takhle šílené výroky obhajuje, protože prý díky němu vzniklo větší povědomí o holokaustu a že bylo nefér, že s ním ty firmy spolupráci rozvázaly. No, jenže takhle to úplně nefunguje. Říct, proč tedy ty Káňeho výroky vyvolaly tak silnou reakci? Sice z něj padaly na internetu, ale jak víme z podněcování jiných krajně pravicových fanatiků, tyhle nenávistné výroky mají důsledky v reálném světě. A v tom je ten hlavní problém. <hýk> Káňeho výstřelky fanoušci často omlouvají jeho nemocí, bipolární poruchou. Tu zmínila před rozvodem taky Kim Kardashian v souvislosti s tím, jaký vliv na jejich rodinu tahle nemoc. Ale kámo, to, že seš kokot, není nemoc. A jakoby, sorry, jo. A já chápu, že psychické problémy existují, fyzické taky, ale čekám, kámo, máš neomezeně peněz. Neomezeně peněz, tak se prdele najdi doktora. I, I chápeš, že? Uh, a nebo prostě ty vole, jakoby, prostě obal se lidma, kterým běříš. Jako, jako dá se prostě zvládnout všechno, jo. Je záčleče pravda, že rozhodně jsou situace, ve kterých to nejde. A uh, jakoby takhle jednou říkat, protože už jsme řešili toho Čestra z Linkin Parku, buď už mu země lehká, že jo, který evidentně se z toho prostě nedostal. A uh, nicméně, uh, jakoby zrovna, zrovna u kaněho se jakoby nezdá, že by měl nějaký takový sklony, spíš si prostě u něj zdá to, že akorát mele sračky, který prostě nedávají smysl pořád do kolano směla v každodenním soužití. Bipolární porucha je závažná, složitá a nebezpečná nemoc. Obecně charakterizovaná dvěma póly nálad, kdy se člověk jednou cítí nahoře a po druhé dole. Pokles nálad se projevuje tím, že jsou lidé v depresi a cítí smutek, beznaděj, bezmoc, nedokážou si užívat své koníčky a podobně. Opačný stav je zase něco jako... Ma podobně jako celý můj čet. Manická epizoda, tedy období, ve kterém má člověk velmi povznesenou náladu, může mít pocit, že má super že je nejchytřejší a že může dělat neuvážená rozhodnutí, kterých potom i třeba lituje. Například poutrácet všechny úspory za kraviny. Během manických epizod no není výjimkou i sebedestrukční chování, které je vysloveně nebezpečné. Léčba bipolární poruchy závisí vždycky na kontextu, musí se posoudit odborníkem a může zahrnovat psychologickou a v případě potřeby i psychiatrickou, po případě další. Léč, pokud se necítíš dobře, vždycky vyhledej pomoc. Bipolární porucha se jenom v Česku týká asi 100 000 lidí a 30 milionů lidí v Evropě. I proto se nabízí otázka, jak bychom měli mluvit o Káně Vestovi, abychom ostatní nemocné nestigmatizovali. O duševní nemoci Káněho a jeho komentářích by se podle odborníků mělo mluvit odděleně a ne tak, že by jedno mělo způsobovat druhé. Lidé, kteří trpí bipolární poruchou a ale, ale zase jo, jakoby opět to, že seš ještě jako nějak nemocný, neomlouvá všechny tvoje činy, zvlášť, se to jakoby děje takhle dlouho. Jako prostě řeknu to opět a znova. Uh, pokud jsi v takové pozici, že jsi doslova nedotknutelný, máš neomezeně peněz a jsi schopný se nakontaktovat na ty nejlepší odborníky na světě, tak by si právě ty měl být ten člověk, který má být ta, uh, ta, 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 ta čelní linie, která s tím prostě má bojovat, jo. <kým> a ne, prostě to byla se jako největší čurák. Takhle bych to jako asi vzal. A jinými duševními chorobami mohou a měli by nést odpovědnost za svá slova a činy. Je mnoho lidí, to kteří... To je kámo za strašný emot, toto to White Boris. Proč? Já jsem, tě, já, jsem, já jsem dal včera Elišce přístup do emotů a koukám, že mám úplně celý chat jako dneska. To byla koukám jako fakt, to byl fakt geniální nápad tohleto normálně. Bipolárka neovlivňuje přímo chování a názory jako takový, ale akorát psychický stavy. Takže bipolární, bipolární nemoc de facto funguje z tak, z tak, že ty máš třeba neovladatelný návaly v steku a tak. No tak to je zase to samé, takže to prostě opět nesouvisí s tím, že říkáš jako úplný sračky, no. Pořád. Takže jsem dala je, to je hezká kočička. Ukážu, hele. To je pěkný emu tohle. Ano trpí duševními chorobami a nejsou ani ani antisemičtí, ani nakurážliví. Ať už jakýkoliv problém... To zprosti... je klasická, Tak, že je kučička a spíde. Hele, Boris, let's go, ty vole, Ježíšmarjá, to je bordel. Proč? Proč ten white people happy má nos? Ježíš, nos? Ježiš, kámo, to je... To, to je fakt... Fa ach jo, já dokon, nebudu, nebudu, dokonce měsíc nebudu číst chat. Hlavně, že kámo, tryhard je pořád stejný. Tak, to dál. Přištěl to totální vypnutí filtru, které umožnili káněmu antisemitismu spouštět ven. Příčina tady těchto problémů je v první řadě uvnitř něj. Káně by proto měl nést odpovědnost za své činy. Ale zároveň by se lidi okolo něj měli vyvarovat jeho zneužívání a toho dávat mu mikrofon během manické fáze, Což se bohužel neděje. Káně West ve své skladbě Yikes z roku 2018 o svém bipolar shit repuje jako... Děklo, abychom byli, abychom byli úplně, abychom byli úplně upřímní, uh pravděpodobně nikdo se nesnaží k němu pomoct, všichni ho chtějí akorát využít. Protože kdykoliv se ten člověk objeví, tak ty z toho máš strašlivý views, strašlivý promo a úplně free publicitu. To je, ten, to je vlastně klasicky ten největší problém. Ve své skladbě Yikes z roku 2018 hmm. o svém bipolar shit repuje jako o superschopnosti. Dnes na kameru ochotně vypráví, že jeho diagnóze je důsledkem spiknutí židovských lékařů, kteří ho chtěli oblbnout a možná mu i jinak ublížit spoustou prášku. Něco tady prostě nehraje. Jak už jsem zmiňoval, Pesa. Káni šel ve své kariéře vždycky proti proudu. Teď, aby se tady v tomhle proti proudu udržel, přešel k mnohem radikálnějším způsobům, jak se vyjadřovat. Jeho posun k ultrapravicové politice nabral ještě dramatičtější směr, když začal nedávno znovu tvrdit, že bude v roce 2024 kandidovat na prezidenta Spojených států s pomocí představitele Oldright Milo Janopulose. Tenhle politický komentátor často vysílá své vyostřené názory na menšiny, obhajuje pedofílii a byl trvale zablokován na Twitteru i Facebooku. A je spousty dal... Obhajuje pedofílii už zase další z nich. Ty vole, kámo, pr prostě proč se to pořád děje, ty vole, ale pořád prostě. Prostě minimálně jednou denně se najde i u mě v chatu nějaký člověk, který bude prostě bránit pedofíly. Proč? Prostě vtf, kámo. Obhajuje pedofíry a byl trvale zablokován na Twitteru i Facebooku. A je spousty dalších podobně zaměřených lidí z ultra scény, co hlásají všechny formy nenávistných projevů a se kterými se káně i přesto všechno paktuje. Je to jen známkou toho, jak hluboko klesl a je znepokojivé, jak rychle si ho vzali pod svá křídla. Několik bývalých spolupracovníků, kteří byli káněmu kdysi blízko, řeklo CNN, že byl dlouho fascinován Adolfem. Protože je ten daný člověk pedofil, ale tak dobře, ale budeme úplně upřímní. kdyby jsi byl pedofil, tak se tím nebudeš asi kámo úplně jako veřejně chlubit, ne? Kápeš. Jakože prostě v takovýhle moment, tak si jako by říkám, do prdelé práce, tak jsi na internetu. I ty jako by dohledatelný, tak prostě budeš tady hubu, ne? Že jo? Já nevím z jaký je země, ale pokud z nějaký arabský, kde je legálně mít manželku pod 15 let a on o tom mluví. Jo to chápu, i já samozřejmě teď beru pedofíli v rámci té lokality, podle toho jakoby kde je co. Jakoby obovo, nedá se to úplně jednoduše generalizovat, ale prostě to co se děje v Americe je úplně šílený že. Hitlerem. Vyšlo dokonce najevo, že když v roce 2018 vydal album s názvem Je podle nové podoby svého jména, původně <coughs> se mělo jmenovat právě po nacistickém vůdci Hitlerovi. Káně West se tady tenhle č... Či... Ježišmarja, ty vole, oni tomu říkají libertariánství a argumentují, že má být age of consent nižší. Ježíš, kámo, tak ať se prostě podívej na krásný porno. Kámo, ty máš takových výborných eh, pornáčů s anime nahatejma malejma holkama, jako je třeba Tiny Evil, ty vole transformation prostě a, tak dále. Je toho fakt mraky a mraky a mraky. Jdi si vyhonit a podívat se na 12 letý holky, které jsou kraslený, že to je v pořádku. Není absolutně žádný problém prostě. Nemusíš dopíčit ty vole, tady obhajovat znásilňování reálných malých dětí, když tady prostě máš krásné a funkční. Chápeš? prostě, jakože proč zase ty vole? No. Nebo se budeš podívat na kafu? Kdyby se prostě chtěl jít podívat na nějakou krávu, zavolám svojí bývalý, chápeš? I, i, jako dělej si to, chceš, pokud ti to jakoby baví, jo, ale <coughs> tohle by to asi jako v zvláštní porovnání. Tak, v pořádku to není ani kresel, v kreslené verzi, ty vole. Ale uh, k s tímhletem jako já fakt dost nesouhlasím. A to víš kvůli čemu? Uh, kvůli tomu, že uh, já jako neuznávám argument v tom, že to, že ty se koukáš na krasaný loliporno, tak by někomu ubližovalo, jestli mi rozumíš. Kápeš, jo? že prostě, tohle to prostě podle mě nemá jako absolutně žádný absolutně žádnej dopad na někoho fyzický nebo psychický zdraví, je to prostě akorát na tobě. Rozumíš? <hým> Co to je, bože můj, za emo, tohle to zase? Neubližuje to někomu, ale pokud to dělá, tak se děláš divnej. Děl, děl, no jasně, kdy to tak když to, kdy to, tak je? Přesně tak? Jako, hele, můžeme se prostě bavit o tom, že pokud se koukáš na krasaný loli porno, tak jsi divnej. Ale teďko najednou jednu půlka mýho četu, která má dohranou nikopadu pětkrát, tak je v pohodě. Jste úplně stejně divný. Chápeš? Prostě nejedná se v rámci možností o nic zase tak jakoby zvláštního. No. 2018 vydal album s názvem Je podle nové podoby svého jména. Původně se mělo jmenovat právě po nacistickém vůdci Hitlerovi. Káně West se tady tenhle čtvrtek objevil v pořadu konspiračního teoretika Alexe Jonese v jeho talk show Infowars, jednom z největších krajně pravicových webů s konspiračními teoriemi a fake news.

jako, uh, tady to, tady, tady tenhle ten uh, podcast, nebo co to bylo, tak podle mě totálně jemu zlomil vás. Je prostě pokud, pokud by si teďko toho člověka bral vážně, tak jdeš totálně proti sobě. No. To co k tomu jakoby říct, no? Už tady dávno nejde o to, že jde proti proudu. Tady tohle není nic edgy, kontroverzního. Tohle je prostě jenom otravné. Zabanovat Káňeho na Twitteru musel i samotný miliardář Elon Musk, protože tam zveřejnil svastiku propojenou s Davidovou hvězdou, jo, jo. Tedy symboly nacismu a judaismu. Takže samozřejmě dopadlo to, jak jsme očekávali. Masková podoba free Speech je rip in Peace 2022 až 2022. A rip tak je jich bromens, když Káně zhrzeně zazdílil tady tohle. Celé jako to tohle... Tohle jenom ještě jenom ještě řeknu, že <coughs> toto je taky jako bez strašky dobrý point, protože. A uh, Elon je na tom dost, dost, podle mě dost aktuálně podobně, jako ty vole všichni ostatní, kteří se prostě snaží ho obhajovat. A uh, Elonova podoba free speeche je to, co on bere, že je v pohodě. To potom není free speech. Ty si prostě vybíráš to, co je v pořádku. No a na základě toho, tak prostě, kámo, se prostě vracíme zase zpátky do kolečka v té spirále že prostě vždycky si vybíráš to, to s čím seš OK. No, tak co k tomu káme, jako by říct, vole. On banuje akorát nelegální věci. Je nelegální sdílet svastiku. Vážně? <hým> no počkej, to je blbost, ne? Není náhodou svastika původně... Uh, není náhodou svastika původně mírový symbol? Záleží, no, záleží na kontextu. No, no počkej, tak teďko tohleto chápu. Jasně, logicky. jože pokud, pokud to sdílíš v rámci uh, hateful kontextu, tak samozřejmě, že to je špatně. Jo? A krát tam je potom jako velká otázka, kdo teda vlastně jakoby porovná ten kontext tohohle. Že? V Indii třeba vidíš všude? No jasně. Záleží na točení z plastiky který nelegální. OK, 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 OK. Super. Klaudy, <coughs> kde to je, že ješ? Tak zkusím to vás na vás z plastiky. Jasně, já teďko také se nebavím ale o tom, že my u nás v Čechách si hrajeme na svobodu projevu, ale víme, že jsou prostě věci, které se jako nedělají. A tohle je přesně jako jedna z nich, jo. Já jako, teďka se jako prostě snažím vysvětlit to, že prostě to, co dělá Elon s Twitterem, je taky prostě totálně mimo. Šťavná, šťavná to je klip z toho podcastu. Okay. Oh my goodness. Just because you don't like one group doesn't mean the other. But look, I love Jewish people, but I also love Nazis. Oh, good. <laughs> oh, man. Well, I have to disagree with that. Hey, but listen, we're going go to break. I'm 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 the I'm the crazy one here. We're all crazy. The whole world's crazy. It is impressive. This uh, I've never seen this happen. And, and the whole power structure's coming down. This is absolutely lit. This is lit, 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 <laughs> lit, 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 lit. Number one show in the world right now. Everybody's tuned in everywhere. King, everybody, I appreciate you being here. We're going to go to break, we're going to come back and play that little my favorite promo it's with lit. you. Jako je to pravda, že pokud jsi schopný uh, znervoznit Alexe Jonese, tak to tato, jakoby, fakt to je docela big deal. <laughs> co k tomu kámo jako by říct, no? Proč ten že má? hele, kámo nevím. Tak je to moc jako nechápu. Jako na prostě, co se pamatuju, tak má Alex Jones vyplatit miliardu dolarů těm rodinám, který, o, kterých, uh, který, o, kterých, mluvil v rámci té kauze se Sandy Hookem. Jo, ale nevím, jak to dopadlo. Tohle téma je zajímavé ještě z jednoho pohledu. Umění versus umělec. Dělám já něco špatného, když jdu po ulici a poslouchám interpreta, který udělal v nedávné době něco problematického. Londýnské tetovací studio začalo úplně zdarma poskytovat odstranění tetování s vestem. A už je prý kontaktovalo několik lidí, protože nechtějí nosit symbol někoho, koho obdivovali a kdo takhle otřesně padá na dno spirály. Ale nejde jenom o něj. V posledních letech si například v souvislosti s hnutím mýtu Fanoušci kladou otázky, jaká by měla být jejich reakce na umělce. Ale, ale co, co souhlasím s tím, že když posloucháš nějakou hudbu, tak to taky jako nějak učuje tvůj charakter. Jako, hele, sorry, pokud posloucháte Ortel, za mě v pohodě, ale pokud posloucháte Ortel kvůli tomu, že to je prostě ty vole proti systému, bráško, tak jste fakt kukutí prostě, rozumíme si. Jo, jakože v tom tam taky jako je ten kureský rozdíl, jo, prostě, že prostě pokud jako akorát baví ta hudba, enjoy, jo, ale prostě pak je ten rozdíl bez toho kteří udělali něco špatného. Poslouchat je dál, mít na zdi jejich obraz nebo na policii je jejich knihu, dál si zapínat na Netflixu jejich filmy? Ona ta odpověď je trošku složitější. Cancel takového člověka je v naprostém pořádku, pokud to sami cítíte. Je na každém z nás, jak se rozhodne s problematickým umělcem naložit Než a pokud se rozhodnete káně ho už dál neposlouchat, tak to každý musí pochopit, protože tenhle týpek podporuje fucking Hitlera. <laughs> Ale zároveň pokud takového člověka budete chtít dál poslouchat, tak na vás nikdo... Kud... To jako prostě klasicky libertariánský americký argument, jo. Ale to nikomu nevadí, protože Hitler je mrtvej. Takže se vlastně nic neděje a můžete poslouchat dál. A teďko když ty občas jakoby vnímáš ty argumenty, které ty lidi mají, tak si říkáš, ty vole, prostě 200 IQ jako argument normálně. Kulturní policii ano. nezavolá. Navíc předstírat, že nějaké dílo náhle ztratilo veškerou svou hodnotu jenom proto, že se z umělce stal debil, to není nic jiného než pokrytectví. A taky ne každý je schopný nebo ochotný odříznout umělce, kterého má rád. Protože umění a jeho význam je něco, co si každý z nás nosíme v sobě. No. Přesně tak, přesně tak. Velice dobrý porovnání je Rowlingová a Harry Potter. Rowlingová je skrvená piča. Skrvená piča. Ale Harry Potter jako celkově jako dílo je poměrně nadčasová a skvělá věc. Je dobrý to oddělit od sebe. Prostě tak už to jakoby hold kurva je. No. Proč je piča? Ty vole kámo, vážně? Ha, kde začít? He, kde začít u, u Rowlingoví, ty vole? To je složitý. <laughs> to, Uh, no hele, představ si, představ si Kaněho, akorát je to bílá ženská, no, z Anglie. I, jako vlastně, vlastně, se bavíme o tom stejným, no. Mě by zajímal aspoň jeden konkrétní výrok, který, který tě trigroje. Ale já co fakt přemýšlím, jestli bych dokázal vybrat jeden, jo. Co tam všechno bylo, to byl extrémní hateful speech na barevní lidi, na trans lidi, Kňá. Miluju ale mrtvé komrád. Uh, ty vole, nagý lidi. O ona de facto byla vždycky schopná nějakým způsobem vytáhnout něco z kontextu a pak okolo toho udělat výrok, který z ní udělal totální krávu. Sapkovský je stejný problém. No, Sapko... <laughs> Sapkovský je stejný problém, ale u Sapkovského aspoň lidi vědí, že to je kukot od začátku. Kápeš? Že prostě ty od Sapkovského vůbec nic neočekáváš. Prostě to je kukot Kdyby zaklínače a dec it, jo. Ale fakt rulingová, tak byla, byla fenomén a stala se z ní úplná kráva, prostě postupně. Z toho začala používat Má nic. Ale co tohle všechno tedy znamená? Je to Káňeho konec? Stroskotala jeho kariéra, když se dostala někam, odkud už možná není návratu? Nemusí to tak být. Žijeme ve společnosti, která poměrně rychle přechází od skandálu ke skandálu. Proto je možné, že řada jeho fans tady tyhle problémy prostě Přehládna. Je tu silný faktor slávy. Síla celebrit vznikla v souvislosti s růstem sociálních sítí, které podporují pocit intimity mezi umělci a jejich followery. Když se v roce 2018 objevili výzvy k bojkotu Vesta po jeho komentářích o historii otroctví u afroameričanů, i tak o měsíc později nakonec debitovalo všech sedm skladeb na jeho albu je v žebříčku Billboard Top 40. Mimochodem to samé album je, které se původně mělo jmenovat Hitler. Chtěl bych se zeptat i vás, je cancel culture cesta, jak se vypořádat s problematickýma věcma, které udělali známí umělci, celebrity, influenceři. A jak podle tebe dopadne Káně Vest? Napiš mi dolů pod video, co si o tom myslíš. Rád si to přečtu. Taky mi dej prosím like na tady tohle video. Ne... tak já mám zajímavá otázka, jakože jestli cancel culture, Jestliže, jestli cancel culture je cesta. Mm, no, na to jaká odpověď je, záleží. Jakože to je prostě člověk od člověka. Na to se podle mě nedá takhle unifikovaně odpovědět, protože ty narazíš určitě na situace, kde to je použitelný a narazíš na situace, kde to použitelný není. <hý> jako třeba to, že a postupně u ho, ho odřízli všichni jeho sponzoři, tak to podle mě dává smysl, protože se prostě bavíš o něčem, s čím se nechceš spojovat. Jo, ale prostě v momentě, kdy ten člověk bude chtít dál dělat hudbu, Uh, tak třeba Spotify by mu podle mě měla jako umožnit tam tu hudbu jako uploadnout prostě. Aby se to prostě lidi dokázali poslechnout. Jakože v tomhle tom případě strašně jako záleží na tom, jak ty se chceš k tomu, k tomu, k tomu, tomu, stavit, no. je blbost, no ale ono to člověče není úplně zase tak pravda, že jo, v tomhle tom. Tam, tam, jako strašně záleží na tématu a na tom, o co se jako jedná, jo. Hele, mám, mám, říct nějaký příklad? Já se třeba myslím, že Dominik Ferry si ten cancel jako fakt zasloužil. Abychom byli úplně upřímní. Je, že třeba uh, zrovna, zrovna u tohohle člověka, teda když budeme teď brát, že veškerý ty obědění, které vůči němu jsou vedení, tak jsou v pořádku a jsou teda založený na pravdě, tak jako mi to prostě přijde naprosto OK. No. Protože Kang nemá na scéně vůbec co dělat, tak to může být taková můj osobní názor, protože mě extrémně vadí jako umělec a člověk jsou strašně dlouho ale to tam se stráč. Proč byste měl dávat mediální prostor někomu, kde je takhle vymletej a měl by spíš odbornou pomoc, než dělat další hudbu? Uh, no, protože realita je taková, že pokud mu dodáš mediální prostor ty, tak mu ho někdo jiný. Kápeš. <coughs> Takže ty jsi zase v takový jakoby, divný spirále, že ono to funguje akorát je, jako částečně, že jo. Tak, pak dál. Nebo odběr, abys mě podpořil a neuteklo ti žádné další video. Pokud budeš chtít přispět na další tvorbu, klikni tady dolů na tlačítko díky a podpoř mě nějakou libovolnou částkou, kterou si pokryju ty hodiny, které trávím na každém videu. Děkuju všem. Já jsem Tony, tohle byl segment a my se uvidíme zase příště. Krásná práce, Tony, děkujem, děkujem, děkujem. <coughs> jo, tak s tobou zpracovat celkem dobře. No tam chyběla teda spousta věcí, a uh, který určitě některý z vás jste zaregistrovali, ale přijde mi, že takhle jako takový průřez toho, co se děje, tak to kámo bohatě stačí. No, bych to jako udělal asi. Uh, nádhera, krása. Jindu.